Chceš mít tu holku opravdu rád? Mám, a snad se bude líbit i vám. Jsou zpět? Tak moment, to znamená, že Dave požádá Samantu o ruku. A plní šílených nápadů. Snažte se mi dokázat, že jste zodpovědní. Uděláme to, co na světě umíme nejlíp. Chaos na zemi, v moři a ve vzduchu. Vlastníme Daveovi jídlo. Alvin a Chipmunkové, čiperná jízda. V sobotu v podvečer na Nově.